Každý den mě staví před nové otázky. Jaké bude počasí? Co mě dnes asi čeká? Jaká je dopravní situace? Jakou zvolím trasu? Zkrátka je velmi důležité nezabývat se zbytečnostmi a mít řešení vždy i hned po ruce. Například aktivaci přístupu do firmy pomocí NFC a celou řadu firemních aplikací, které mi dokáží zjednodušit pracovní den. Jako Evernote, nástroj pro zaznamenávání a sdílení dat. Další užitečnou aplikací je Vodafone Automanager, se kterým může můj šéf sledovat pohyb všech firemních aut, náklady na jejich provoz nebo moji rychlost. Zoho CRM, to je evidence všech možných informací a úkolů souvisejících s klíčovými zákazníky. Nebo Link Online ze sady Microsoft Office 365. Díky ní jsem v neustálém kontaktu s ostatními uživateli. Zasílám rychlé zprávy, účastním se videokonferencí, mohu sdílet soubory z obrazovky a to není zdaleka všechno. Jo, a kdybych náhodou zapomněl, jakože normálně nezapomínám, je tady aplikace Svátky, která mi připomene, že ho moje žena zrovna dnes slaví. Moje oblíbená Google místa mi prozradí, kde najdu nejbližší květinářství. No a když je vše zdárně vyřešeno, projdu food spotting a během chvíle vím, kde mají skutečně dobré jídlo. Je skvělé mít všechno na dosah ruky. Nemyslíte?